Večer. Michale, možná na úvod otázka základní, možná trošku banální, ale co je podle tebe to nejdůležitější na tom rozhovoru? Já možná v té banalitě budu pokračovat. Podle mě je neuvěřitelné vůbec, že se ten rozhovor povedl. Myslím, že to hodně říká o důležitosti České republiky pro vládu Bašára Asada, že do Česka on sám, prezident a samozřejmě celý jeho režim, chtěl vyslat nějaký signál a Česká televize tím, že jsme požádali o ten rozhovor, pro ně představovala vítaný kanál. A samozřejmě potom tam byly spousty dalších věcí, jednak to, jak to v Sýrii samotné vypadá, vidět to opravdu na vlastní oči, to bylo neuvěřitelné. A věci spojené s tím samotným rozhovorem, třeba věta prezidenta, kterou mi řekl těsně předtím, než jsme začali ten rozhovor dělat. Opravdu se mě zeptejte, na co chcete. Jakoukoliv otázku mi můžete položit. My se k tomu dostaneme. Nějaký zvyk také v tom, že chtěli mít určitou kontrolu nad tím rozhovorem? Nebo byla nějaká kontrola? Obával jsem se toho a paradoxně zbytečně, protože na začátku toho našeho vyjednávání o tom, jak ten rozhovor bude probíhat, přišlo velmi striktně. Musíme spolu uzavřít jakousi dohodu, kterou pak obě dvě strany dodrží, a to sice ta dohoda je, že ten výsledný sestřih bude dělaný za přítomnosti obou dvou stran. To znamená, nedáme vám hrubý materiál. Mimochodem zajímavá věc, ještě nepustili k tomu natáčení kameramany České televize, ale všechno ty štáby zprostředkovala syrská strana. To byla další z podmínek, patrně z bezpečnostních důvodů. Co se toho střihu týče, tak jejich podmínka byla, že to bude za přítomnosti obou dvou stran, že se ustříhá ten konkrétní, ten celkový rozhovor. A obě dvě strany podepíšou, že tohle je definitivní verze, do které už nemůžou stříhat. Obával jsem se toho, že některé z těch nepříjemných otázek, které jsem měl připravené, by nakonec v tom výsledném sestřihu nemusely být. V okamžiku, kdyby k tomu došlo, tak jsme s vedením redakce zpravodajství měli domluveno, že v tu chvíli ten rozhovor prostě vysílat nebudeme. Ale nedošlo k tomu. Upravovaly se prakticky drobné detaily. Ten rozhovor se v úvozovkách učesával. To znamená, pokud tam byly nějaké přebrepty a podobně. Že technické záležitosti. Technické záležitosti, nikoliv obsahové zásahy. No a chtěli mluvit do témat, nebo respektive chtěli třeba předem vidět, jaké budou témata, nebo jak to probíhalo? Chtěli samozřejmě znát okruhy témat, které jsem nadefinoval velmi vágně. To znamená, že tam byly okruhy témat jako uprchlická krize, vliv uprchlické krize na vnímání syrského konfliktu a podobně. Byla tam spousta osobních otázek. Já jsem se snažil ten rozhovor využít i k tomu, abych nepokládal čistě politické otázky, ale řekněme i více psychologizující otázky směrem k člověku v tak unikátní pozici, v jaké Bašár Asad právě je. A to bylo zahrnuto pod okruh témat otázky vůdcovství ve velmi složitých situacích dané země. Takže, ale prošlo to. Konkrétní otázky už potom nechtěli. A myslím, že už jsem říkal na začátku, že dokonce potom zaznělo od prezidenta, opravdu se mě ptejte, na co chcete. No, mě by zajímalo, jaké to je sedět proti Asadovi. A jak je těžké mu věřit, co říká. Teď třeba myslím konkrétně tu pasáž, kde on říká, že nikoho by přece nezabíjel, že on má podporu syrského lidu a tak dále. Je to samozřejmě zvláštní, protože tady na západě, nebo řekněme v našem civilizačním okruhu, ten pohled na syrskou krizi je úplně jiný. Ale s tím pohledem, který jsem se potkával v oblastech pod kontrolou vlády, a který zazněl nakonec i od Bašára Asada, bylo to, že jejich pohled na krizi je tak, že neexistovala žádná demokratická opozice. Od samého začátku zahraniční síly zneužily nespokojenosti s některými dílčími nedostatky ve syrské společnosti a začaly podněcovat násilí. V okamžiku, kdy prezident ustoupil, udělal některé změny, na západě se diskutuje, jak důležité ty změny byly a nakolik opravdu vyšly těm původním požadavkům demonstrujících, tak potom dále stupňovali své požadavky a ve chvíli, kdy už nemohli jinak, tak zahájili ozbrojenou činnost. Ve chvíli, kdy jim došly, řekněme, syrské lidské zdroje, tak tam začali posílat teroristy ze zahraničí za podpory Západu. To všechno dlouhodobé spiknutí, které se opakuje po desetiletích, kdy zejména arabské země, několikrát zmiňovaný Katar, Saudská Arábie, Turecko a Západ se snaží potrestat Sýrii za to, že zastává nezávislou pozici. A pak samozřejmě do toho nastupuje ten pohled na, řekněme, otázku terorismu, ve které bych řekl, že se prezident Asad snažil více obracet na stranu Západu po těch velmi tvrdých slovech, která tam několikrát zazněla, kdy říkal, že v podstatě neexistuje v Sýrii žádná umírněná opozice, že ta alternativa v současné době je buď on a jeho vláda,
anebo vláda Islámského státu. Ještě jedna taková drobná otázka na závěr, možná osobní. Jaký je člověk, když se vypne ty kamery? Já teď myslím Asada. Ptám se i proto, protože on studoval v Evropě. Je v něm cítit nějaká, řekněme, ta evropská výchova, nebo kde se vzala ta nenávist k tomu západu? Je v něm cítit. Já jsem někde četl úžasnou větu, která zněla, že Bašar Asad sice studoval na západě, on tam vlastně studoval tu svoji specializaci na oční chirurgii, ale vyrůstal v Sýrii. Je synem Hafize Asada. Byl formovaný syrskými zvyky, byl formovaný syrskými postoji a to je klíč k jeho osobě. Zaměňovat jeho pozice za pozice člověka, který má západní pohled, by byla zásadní chyba. A co se týče toho, jaký on je člověk, řekl bych, že je skoro zakřiknutý, protože když jsme přijížděli tam na to místo, tak bez jakékoliv bezpečnostní kontroly auto přijelo k nám do hotelu, vystoupili jsme před budovou starého prezidentského paláce, otevřeli se dveře a za těmi dveřmi stál přímo prezident. Žádné bezpečnostní kontroly, vůbec nic. Vítal nás, byl velmi otevřený, řekl bych až milý a možná klíčový dojem opravdu, možná až zakřiknutý, nesmělý člověk, který vůbec z mého osobního pohledu neodpovídá té nálepce brutálního krvavého diktátora. Kdybych viděl toho člověka a měl bych si vybrat mezi dvěma charakteristikami, na jedné straně řezník z Damašku a na druhé straně britský oční lékař, tak jednoznačně zvolím tu možnost B.